Takže ahoj tady lidi, já se jmenuji Patrik Kis a vítám vás u mého nového videa z prvního z krásné jedné věci. Pokud se vám tady toto video bude líbit, zanechte like, odběr, komentář a takové různé věci. Co jsem si připravil pro vás, tak budu odpalovat tady tu krásnou jednu věcičku. Pokud víte, co to je, napište do komentářů, ale já vám to řeknu i tak. Je to Dragon. Dragon S Mini. Takže já to zapalím a potom budu muset hezky zdrhat daleko. Ovolám se za moji stabilitu. Jo, a bude potřeba tomu zaplováč. Takže kurva, ne, daří se to zapalit. To mi nedělaj. Takže musíme ještě počkat chvíličku. Tak. Au, kurva, jsem se spálil. Tak, už točím skoro minutu. A já jsem si, že to je... Ou, nezdrhat. No. A Dragon byl takovej. Doufám, že se vám líbilo video. Pokud ano, zanechte like, odběr a dívejte se, co se stalo s naším materiálem. Prostě to spadilo na kořet. Z druhé strany nic. A tady strany ano. Krásné spolané. A dám ještě jednu. Protože to asi neviděli celé. Takže já to připravím, jenom počkejte chvíličku. Takže lidi, já jsem zpět. Číslo, pokus číslo 2. Doufujeme, že se nám to podaří. Příště by to chtělo jako odeta. Tak, a to hři. Tak. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr, komentář, nazdílejte toto video. A zatím čus.